Tak pánové, oba jste ženatí, oba jste byli na hodně svatbách, takže jste zřejmě zažili novomanželský kvíz. Budete zvedat cedulky podle toho, kdy si myslíte, jestli ta správná odpověď se týká vás, anebo toho druhého. Nic záludného. Nějaké otázky? Ne. Tak jdeme na to. Z respektu řeknu on, ale samozřejmě si myslím, že já. Kouky, stopro. Ty jo, střelu. On dal víc gol. Tohle nemůžu být, to by jsem se sám styděl. I když ten tahák je hrozný, ale... Tahák je hrozný, ale... Funguje. Asi jo. Já si počkám. Dám fun. Já si počkám. Ale my to vybruslíme, jako. V závěsu, kolečka no, odbruslíme. U nás by to dopadlo tak, že bychom na sebe mrkli a bychom dojeli stejně. Takže... Ah, ale kouky. Ale backhand máš furt dobrý. Backhand mám dobrý, ale celý národ fandil koukům na olympiádě, když nekrát za nás. Takže kouky. To ne, tam nemůžu dát, my jako jsme férovky, to nejde, jako já ani myslím, že tě to, vůbec tohle to. My ne, my ne. To dám tebe. Asi já. To cečko vzal. No. Ale za ním ale jako ne, já nežím jak extra jako zprostí, myslím si, že. Tak, ale jako ne, řekneš, řekneme si své. Taky nadávám, no. Ale jako. Jako jsou horší, si myslím. To jsou. Vyzvem se z kůhraví. Lepší trenér. My jsme byli každý jiný, viď, jestli. Ty, já dám já? Tebe. Já, ty bys jim dával, člověče. Možná já. Ty bys jim dával. To jsem 100% já, protože to je pak hrozný. Za těch 20 let. Kouky. Kouky. Ne, oni nám se mluvcou. Oni nám, no, oni se chodí ptát na tu radu. A... No, už já nežvejkám. No, já jsem tu měl třikrát v životě. Spory doma. Polštářky srovnaný. Ty jo, kde on je? Ty jo. Podle mě kouky na Pardubicku a na Hradecku já. Dej vám ono. Asi kouky. To bych řekl kouky. Já to vždycky vysázím. Ty jdec. Tak to. To je jako jedno za já. Tak to bych si dovolil asi možná, že já jsem jiný asi oblíbený den. Možná... U fanoušku seš úplně. No. U fanoušku seš... Kdyby... Těch klubů je moc, do kterých bys mohl. Lehce to cítit.